Paní starostka. Odnášám akorát krabice. Zostala. Tak není tam určitě nic, jo? Není tam určitě nic. Příští týden dojdu. Ano, však. Tak paní starostko, jaké si odnášíte pocity z dnešního setkání? Jako vždycky je to úžasná atmosféra, veselo, lidi se na sebe usmívají a jsou veselí, to je důležité. Tak děkuji. Tak děkuji. Mějte se, naschledanou. Bývalý místostarosta Staré Ture a bývalý člen výboru přípravného Javorenské slavnosti. Říkám to dobře? Ano. Tak co říkáte na tu atmosféru Javorenské slavnosti? Je furt stála, stejná, nebo se mění? Trošku se mění. Je to modernější, je to výkonnější, ale podstata ostává ta istá. Kedysi ještě v 60. rokoch minulého storočia organizoval tieto oslavy môj otec, ktorý pochádzal z Moravského Lieskového. A ja som pokračoval v jeho tradícii z toho dôvodu, že som bol celý život presvedčený, že toto je to naše, to priateľstvo, to bratstvo, tá krása, tá veselosť a není čo viacej dodať. Co si myslíte o rozdelení Československa? Rozdelenie Československa v podstate ani nevnímam, lebo my sme sa nerozišli. Že tak politici rozhodli, ako je, si myslím, že stále to ostáva a možno, že ešte na vyššej úrovni, ako to bolo kedysi. Dobre, ďakujem.